Ale dneska jsem mluvil o těch vrozených ideích proto, protože Locke je vzal jako výchozí problém pro svůj výklad poznání. Jo? Jenom z tohohle důvodu. Takže klidně připustme, že Locke vyvrátil vrozené ideje, nebo je to jedno. Jo? Ale rozhodně nemusel. Aristoteles je taky, dejme tomu, vyvrátil, ale vyřešil ten problém, tu reakci na vrozené ideje úplně jinak. Já bych řekl, rozuměj, realističtěji. Jo? Nedospěl do téhletý sebedestrukce, jo? Do toho sebevyvrácení, ten Aristoteles. Že? Taky mu vadili vrozené ideje, akcentoval zkušenost ve východisku. Že? Ale nebylo nutné to udělat tímhletím lokovským způsobem, tu reakci. Jo? A to vysvětlení, proč zvolil tuhle metodu jednoduchou, takovou trošku zaslepenou, že? Proč si neudělal tu sebereflexi? To vysvětlení je taky v tom, jak on začal ten problém poznání. Srovnejte to s Descartesem. Descartes byl daleko strategičtější hlava než ten Locke. Že? On si udělal takový přehled o situaci, zjistil krizi, spousta směrů, nevíme, jak z toho ven, každý si nárokuje, že je pravdivý a nikdo se v tom nevyzná. Pojďme to všechno smáznout a začít od nuly. Nasaďme tam důslednou metodickou pochybnost, no to je strategický výkon, obrovský, že? Který odpovídá tomu záměru, o který mu šlo, totiž založit poznání. Že on chtěl najít pevný základy filozofie, pevný základy vědy a zvolil odpovídající strategii. Jo, to je úctyhodný. Když to ten Locke rozhodl dramaticky o podstatě poznání s obrovským vlivem a udělal to na základě takového titěrného problému, jako jsou vrozené ideje. Udělal to, to je odvozený problém. Problém vrozených ideí, jestli jsou nebo nejsou, to se řeší úplně někde jinde. Musí se dát napřed ty otázky, které logicky předcházejí. Pak se ukáže, že to ani nemá takový význam. Ale ten Locke do toho vlítnul, já užívám takový vulgární obraz, víte, to je jako když debatíte v hospodě, a dostanete se do strašně vášnivý polemiky o něco. A teď vám to nedá, leží vám to v hlavě, nespíte tu noc z toho, ráno si sednete a začnete to řešit. A úplně spontánně z toho uděláte první problém filozofie, pokud jste filozofi. A on to v řádu věci vůbec není první problém. A to se stalo Lockovi. On vyšel z banálního, malicherného problému a udělal z toho princip, nafouk to. Jo? Odvodil z toho svého domnělého řešení, odvodil celý výklad lidského poznání se všemi těmi negativistickými důsledky, které ho potopily. Čili vysvětlení je prostě ve špatné metodě, ve špatném přístupu. On neudělal rozvahu, předchozí rozvahu, že jo, tak chci vyložit něco podstatného o poznání, no to si fakt musím dát bacha, protože to je citlivý téma. Tam, když to trošičku jenom něco porouchám, to má dynamiku, negativní dynamiku, já nevím, až kam. Čili v tomhletom je taky chyba. A oni to na sebe ty filozofové řekli. Oni věděli, že dělají něco základního. Že jo, oni popsali přímo ten svůj postup, jak ten Descartes, že, tak ten Locke, že, popsali to svý východisko, takže je možný se v tom zorientovat dobře a posoudit to nezávisle na základě nějakých znalostí, které máte nesprostředkovaný těmi autory, který zrovna hodnotíte. Že. No a pak to další vysvětlení, a to už je mimo filozofický, nicméně velice realistický. Víte, to, co založil Locke, tu tradici empirismu, je obrovsky živý i ideologicky. Tak třeba ten scientismus, už jsme o tom moc krát mluvili, že to je
To je silný přesvědčení osvícenců, původních osvícenců, o tom, že lidský život musí být založený racionálně a racionalita se vyčerpává a kulminuje v přírodních vědách, v moderních vědách. No to je jenom aplikace Lockova empirismu. Protože co udělal Locke? Locke rozhodl tady tím přechodem ze smyslu do rozumu, rozhodl o mezích objektivity našeho myšlení. A ty meze jsou naměřeny empirií. A moderní věda je fascinace empirií a kult k empirie. A to má samozřejmě i ideologické jako důsledky a zájmy a motivy. To často žasnete, jak ti vědci, kteří jsou ve svém oboru prostě špičkoví a machři, jak jsou ideologicky zaslepení a rajtujou na těch faktech a všechno, co není fakta, tak je mýtus a mystika a já nevím, takovýhle jako to, schazovací termíny a to užívají. A přitom, kdyby začali přemýšlet filozoficky, čímž taky často pohrdají, tak přijdou na to, že ten jejich scientismus je tak placatý a tak svévolný, filozoficky neartikulovaný naprosto. Ale je to vyjádření jako ducha doby. Jakoby. A na tom jsou lidi strašně závislí. Můžu se teda zeptat ještě, mě z toho vyplynula jedna otázka, kdyby ty vědci, ty empirický, prostě ty další vědci, měli celou tu vědu čistě hypoteticky dotáhnout až do konce, prostě vymysleli by celou matematiku, tak pak by se ta Lockova teorie empirická v podstatě potkala s tou aristotelovskou. No to je tak složité, že mi to naprosto uniká, tahle souvislost. To zkuste prosím vás objasnit, jak to myslíte. No, protože tohle se rozbíhá od té empirie v podstatě hned na začátku šíř, že jo? On překoná ty okolí bariéry, no. Který ten empirismus nastudoval. No. A kdyby se ten empirismus taky rozšířil, tak by se popřel, že jo? To už by nebyl empirismus. Tím chce říct, že by jakoby poznal všechny ty věry a věry, že by jakoby ty ano. Matematici udělali takový matematický model, ano. Který do kterého by všechno pasovalo, ano. A jste to rozum. No právě, že ten ne, že jo. Protože to je ta metafyzika, to je to neempirické, nejevové. Jo? Tady i kdybyste kvantitativně, jste to, myslím, založil, že na té šíři, ale pořád v řádu empirických jevů. Jo? Čili ten přechod do toho neempirického z tohohle základu není možný. To je jiný řád prostě reality a poznání. No matematika vůbec tím nemá co dělat. Ne, to není podcenění matematiky, tohle je úplně jiný způsob myšlení, že? Což jsme si mohli ochutnat, já to znova vracím na tom Descartovi. Descartes právě protože myslel matematicky, tak skolaboval. Neprovedl tu svou metodu pochybování, nechtěl pochybovat o jednoduchých pojmech a principech. To byl ten člověk, jak se mi tam chyběl. No. Čili co z toho Locka, že jaký důsledek důležitý plyne z toho výkladu? Lidské myšlení je objektivní, ale jenom na úrovni empirického. Čili kritériem vědeckého myšlení je empirie. Co je neempirické, je pseudosvět. Pseudopoznání, pseudosvět. A teď si vyberte, buď budete důslední, a pak otázky celku nebo podstaty člověka si zakážete, anebo se necháte zlákat, protože v člověku pořád ta touha je přijít tomu na kloub a začnete dělat modely v rámci zkušenosti. A vystavujete se oprávněné kritice, teď už můžeme říct oprávněné, že barbarsky redukujete tu realitu. Což ještě v kosmologii třeba není tak
hrozný, ale ve výkladu člověka a lidského jednání je to katastrofa. Barbarskou redukcí například je prohlásit tenhle ten soud za pseudosoud. To už je docela silný kafe. Čili že jo, ta fixace lidského poznání na empirii hrozí tvrdým redukcionismem lidského poznání i vykládané reality. To jsme, myslím, loni taky, co jsme to tam, tu evoluční teorii, že jsme tak trošku pokoušeli v těch improvizovaných debatách, že když mluvíte s vědcema, který ty věci znají v detailech, z kterých se točí hlava člověk. A řeknete jim, no víte, on ten problém evoluce vůbec není přírodovědecký, empirický problém. Ty reakce jsou úžasné. To je prostě něco neto. To vypadáte, jak, že jste přišli z blázince. To je prostě neuvěřitelná reakce, která jako sama operuje tím, jak tohle někdo může vůbec říct. Teď mi od počátku tím Darwinem počínaje, že se v tom jako realizujeme právě za pomoci stále prohlubujícího se poznání empirického. A přitom ta námitka je úžasně jednoduchá. Až by člověk zdráhal, nebo nezdráhal, ale až by ho to svádělo k tomu říct, že to je geniální. Tak je jednoduchá. No oni totiž v tom výkladu vzniku druhů počítají s reálnými druhy. A ty reální druhy mají nějakou svoji strukturu. Ale kde je dáno, že ta struktura reálných druhů je vyčerpána empirickými fakty? Co když je tam nějaký neznámý X? Co když je tam něco takového? V jádře těch vykládaných druhů. Či oni s okem automaticky zredukovali vykládaný jedince určitých druhů. Zredukovali na množinu empirických jevů. Ale tohle by bylo třeba napřed zreflektovat a dokázat. Tím se nikdo nezabývá. Automaticky Darwinem počínaje. Darwin byl, že za sebe nedělal žádného filozofa. Ale vůbec ho nenapadlo, že v tom může být taky filozofický problém. Proč? Protože vykládá původ vzniku, vykládá kauzalitu. A pro tu kauzalitu je vždycky potřeba znát celkovou strukturu toho účinku, když to chci vysvětlit. To není možný zredukovat si to na pár vlastností nebo milion vlastností, ale druhýho řádu a pak to kauzálně takzvaně vysvětlovat. Že nic jiného, než že evoluční teorie je filozofická teorie. I když je přehlcena empirickými fakty a jenom fakty. Ale problém je to filozofický. A oni do toho vstupují s a priorním předpokladem, že celkové struktury druhů jsou dány tím, co oni empiricky postihují. A teď si vemte ten ideologický motiv v tom.
Spousta lidí z toho má takřka náboženství, z té evoluční teorie. Prostě nejsou schopni jako zapnout mozek a myslet neutrálně o tom. No, prosím. Já tak asi přejdu přesně do ducha lidi. No. Přijde, že to, když to má asi ta empirie, nebo empirická, nějaký empirický postupy s tou nezbádání v té metafyzice, tak mi přijde, že z toho srovnání jako mi přijde, že tam jakýkoliv bádání v té metafyzice je na věky věku odsouzený k tomu, aby jakýkoliv závěr byl prostě nějaká teorie. Že jak na té empirii můžu něco vymyslet a pak si to z druhé strany pověřit a přijde na to, že se to shoduje, dejme tomu. Z druhé strany myslíte metafyzicky? Ne. No. Prostě zase nějakou další... Empirii, dobře, no. Jo, myslím, dobrý, shoduje se to, tak to číslo bude a to bylo tak fajn. A on pak ten most nespadne, že jo, tak dobrý, tak jsme na to přišli. Je to takový bezpečný. No. A tý metafyzice nic takového nemá. Já můžu prostě produkovat ty teorie, myslel jsem, že Bůh existuje. A není žádný pověrný. Já pak prostě 50 let jsem přemýšlel a já jsem na to přišel. Prostě. A přešel těch 20 knížek, když si je přešlete a pochopíte to, tak pochopíte, že Bůh existuje. Prostě. Jo, něco takového, ale jako není tam... Počkejte, možná teď nerozumím. Vy jste říkal, že ty metafyzické otázky, že to jsou jenom hypotézy, že jo? Že podle tak, mě má no. Nevýhodu oproti ty empirii v tom, že se mi zdá, že na věky věku jsou to nějaké hypotézy. Ano. Dobře. Nemůže se dobrat žádného jasného, dobře. Takže všechno je... A teď nepříjemnou otázku, proč si to myslíte? No to jsem právě říkal, že nejspíš od toho ducha doby, že pravděpodobně postupuju tady podle nějaký postmoderné a taky... Jo, že v duch doby je takový, že hodnotí ty metafyzické výklady důkaz. Proč myslíte, že neexistuje něco takového jako metafyzický důkaz? Tak nejsem filozof. No, proč si myslíte, že tam nejsou možný důkazy třeba srovnatelný, myslím, co do hodnoty, ne co do metody, ale důkazy srovnatelný s důkazy exaktních věd. Protože já si teda myslím, že ta metafyzika je přesně taková, jako, že to jsou lidi jako abstraktní. Proč by abstraktní bylo vyňato z možnosti dokazovat? Empiricky verifikovat to ano, ale co když jsou jiné metody důkazní? Matematika je taky abstraktní, že jo? A důkazama se to tam jenom hemže. Proč by ta abstrakce byla imunní vůči důkazovému zpracování? Já vám řeknu teda, co si myslím. Já to myslím přesně opačně. A ne z nějakého, jenom abych oponoval. Víte, v té abstrakci to je vždycky o obsahové zjednodušení problému. Pozor, zjednodušení ne ve smyslu simplifikace, jakože si zjednodušujete složitý problém. Ale sama ta abstrakce odhlíží od mnohých skutečností a řeší problém v mezích té abstrakce a tam máte často situaci, důkazní situaci úplných disjunkcí. To je úžasná výhoda pro dokazování. Když se vám podaří falzifikovat ty ostatní členy, tak potvrdíte ten jeden. To je daleko přehlednější než ty takzvaný důkazy empirický, a ty vysvětlovačky teoretické, které nejsou, kdyby jsme šli do metodologie přírodních věd a vysvětlování těma teoriemi, tak to jsou všechno tautologie. To vám zkušený metodik řekne, to se nedá srovnat s důkazem. Například evoluční teorie, to jsou výklady tautologické. Napřed předpokládají, že by to tak mohlo být a pak si to potvrzujou, že jo. Ale nikdy to není 100% potvrzení, že? Čili jsou možnosti metafyzického myšlení, i když veřejně ta možnost je jako zneuznávaná nebo popřená, že metafyzika to je pořád něco jako mimo realitu, že jo, nebo nikoli vědecký, že. Ale když se nebudeme vázat na to většinové mínění veřejné o metafyzice a půjdeme na to třeba tady odzadu. Tady totiž je princip
moderního odstřelení metafyziky, že? V tom lokovském výkladu. Jo? To odstřelili metafyziku právě na základě takového výkladu poznání. Že se to udržuje, že to je životný, že to má už tradici, že to je usamozřejměný, to ano. Ale furt je na tím otázník, je to pravdivý? Že nepospíchal bych s tou, jak je to s tou metafyzikou. Ale námitky samozřejmě, nebo jo, že dotazit, tím se to právě že může zjišťovat. Že, tak. Jen víc hlubokých námitek proti metafyzice. A zrovna ta abstrakce si myslím, že není dobrý. Ta abstrakce by takhle, že metafyzika abstraktní, to by mělo váhu, kdyby se dokazování o realitě redukovalo právě na empirické metody. Verifikace fakty, že experiment a takový. Tak tam si metafyzika tohle nepoužívá. No. Určitě. Tý evoluci, jak jste říkal, jenom abych si to ujasnil, já jsem to pochopil tak, že vy považujete veškeré ty druhy zvířecí jako za ty jakýsi bytosti s tím, s tou oblastí nutných predikátů. Ano. A že je v podstatě náhoda, že se vyvinuli tak, jak se vyvinuli a že to jde popsat zrovna tou Darwinovou teorií. Já bych nechal otevřený, jestli je to náhoda. Jestli se vůbec vyvinuli tak, jak to ta evoluční teorie předpokládá. Ta právě operuje mutacema, že? Čili měnlivýma prvkama. S těma nutnýma má, je to empirická, že s těma má problémy. Ne, ale to jsme, teď neřešíme tenhle problém, jo? To jsem dal jenom jako příklad. Příklad určitý ideologizace, jo? I která zasahuje do vědy. Myslím si, že přesvědčení mnoha renomovaných vědců o platnosti evoluční teorie má velkou porci ideologického zájmu. Že to není čistá věda. A to není jenom evoluční teorie takový, to prostě tak je. Že... Čili ta životnost empirismu má taky tyhle zdroje. S tím jste se ptal, já reaguju na to, že jste, jak je možný, že když je to takhle jednoduše vyvratitelný, jak je možný, že se to tak jako drží, že? No. Protože tam, jak se to rozchází, že u toho Aristotela, tak ten Locke to vymyslel, pak se věda začala rychle rozvíjet, věda měla výsledky a už si nepotřebovala. Přesně. A jakoby potvrzovala ten empirik. Ona by jako, jo, to, když takhle se to... Ano. A protože dál potřebovala výsledky, bylo to přidělný, že nám tady svítí světlo. Jistě. Tak už se tam tím nezabývali, že? No. A teď, když pětně se na to koukám v dnešní době, že někdo vymyslí nějaký bláboli, no tak on si to obhájí pak tady Lokem, no a my už... Ta setrvačnost tam... Pak on nakonec to vyjde Lokem a empirickýma dějinama. To tak celou tu dobu vycházelo, tak proč by to teď mělo být jinak, že? Empirickýma dějinama, No. A tím prostě, že to celý ty léta, všechny ty empirické experimenty vycházely. Jo, jasně, ale to právě, že to je všechno v pořádku. Ta věda sama tím zasažená není. Empirická věda je skvělá věc, že jo, funguje. Když odmyslíme ty obecné teorie, které jsou už zasahují do filozofických problémů, že? Tak sama o sobě to je bezvadný. Ale nic to ještě neříká o tom filozofickém výkladu poznání a nepotvrzuje to. Protože takhle jako z Locka neudělat věda, ale z vědy filozofie naopak nejde, že jo? Jakoby zpátky z empirie do metafyziky, ano, k tomu ano. Tam prostě něco chybí, no začátku. No.
No, tak zatím takhle, no. Jestli máte ještě něco, tak vidíte, je chvilka, no. Jak se vám to jeví? Řekni univerzum. A co by řeklo, co jako nejhezčí, co to je, jaká vražda je špatná. To je to samé, prostě to z hlediska toho, to prostě ten pojem jako není. Pak se zeptám nějakého člověka, že hodně člověka A, a řeknu, potvrď mi to, je to, že je to nejhezčí ženská na světě. A on řekl, no, to teda není, tady to je nejhezčí prostě. Jo, jak je to strašně navázaný, zase asi už jsem o tom mluvil, mi to přijde tyhle všechny problémy na ty lidi, prostě, že z hlediska nějakého odličtěního toho tomu, že by, jako, že co je špatná, jako, co jak tam bylo minulost tou kreditní peněženky, jo, to vůbec jako neexistuje, prostě. No a pak od těch lidí už to samozřejmě okamžitě existuje, ale to už je subjektivní. Ale teďka nemyslím, že to pouštět nějaký toho analytického, že považuji jako nejhezčí za... Ne, ale já myslím, že v tom vašem příkladu, že to je jako trošku odcizená věda, nebo jo, hrabe se ve svých detailech a nevidí ty lidský věci. Ano, ale tady se to propojilo, tady ta vražda je špatná, ta nemá tenhle ten původ, teda to, ten výklad emotivistů, že tohle, tenhle ten soud není vlastně soudem, že to není ani pravdivý, ani milný, že to špatný, ten hodnotový obsah je fiktivní. Tenhle ten výklad nepochází z té odcizenosti vědy. Ten pochází z toho filozofické souvislosti. Jo? Tam asi by bylo potřeba několikrát se u toho zastavit, že ono takhle na poprvé to všechno člověk nechytne. Ale tohle je vysvětlitelný, proč ten Hume a ty emotivisté takhle subjektivizujou ty hodnotící etické soudy. To je daný právě tím, že ty hodnoty mají vazbu, závislost na nutné predikáty. A ty empirici, počínají Lockem přes Hume až ty emotivisty, ty nutné predikáty vyřadili. A proto, pokud je pravda Lockův výklad, a že my nemáme nutné predikáty objektivní, tak tohle to je v pořádku u nich. Ta interpretace, že hodnotové soudy jsou pseudosoudy, je v pořádku. To má logiku z toho výkladu poznání. Ten výklad poznání zrušil to musíš, nesmíš, to je na úrovni nutného, a ta hodnota se na to váže. Takže hodnota se váže na nějakou fikci, takže ten pojem je prázdnej obsahově. Ano? To, že oni dezinterpretují tenhle ten soud, tím svým způsobem, to je právě dáno tím jejich empirismem. Tím empirickým výkladem lidského poznání, kde ten výklad vyhodil z myšlení ta nutná určení, nutné predikáty. No, ono, že trošku se v tom chce. Je to čerstvý, je to, jo, nedivte se tomu, že jo, to jsou věci, které docházejí postupně, že jo. No, takže, no. Jsme před 14 dny jsme mluvili o tom, že teda trošku odbočili, ale všechno hodně jenom před 14 dny jsme mluvili o tom, že každý výrok má nutně nějakou pravdivostní hodnotu. Ano. Vlastně v diskuzi se jenom jsem nechytil tu vazbu na ten systém, nebo náš systém, k čemu se to použijeme, nebo čemu je to. Vědět, že každý soud má pravdivostní hodnotu. Kdybychom vlastně přijali třeba to Aristotelovu, tak jako v čem by nám to kolidovalo s tím systémem?
Jo, tam šlo o ty budoucí soudy, že ano. Tady my jsme použili tu, že soud má nutnou pravdivostní hodnotu, to jsme pak použili pro tu obecnou úvahu o tom, že obecniny jsou nutnou podmínkou pravdy. Takhle jsme to. Myslím. Aby byly obecně platný, tak musí mít. No vidíte, to bych se musel na to podívat trošku. Jo, šlo nám ta nutnost pravdivostní hodnoty a dvojčlenost, to už bylo taky v základu toho důkazu pravdy. My jsme tam, že přece vyvozovali to základní vyvracení. Když nemůže platit obecná antiteze skeptikova, tak musí platit ta teze, některé soudy jsou pravdivý. A tenhle přechod je jištěný tím, že jsou tam podmínky tohohle přechodu. Že každý soud má nutně pravdivostní hodnotu a ta pravdivostní hodnota je dvoušlená. A za těch podmínek je přechod z té skeptické antiteze obecný k potvrzení pravdy. Jo, vyvracení skeptika. Skeptik říká, žádný soud není pravdivý, my jsme ho vyvrátili, víme, že teda ten soud nemůže být pravdivý a proto musí být pravdivý soud, některé soudy jsou pravdivý. Jo, udělali jsme přechod, falzifikace, antiteze. To taky, ten princip sporu jsme vyvrátili. Ale tenhle ten logický přechod, když neplatí antiteze, musí platit teze. Tenhle logický přechod má podmínky. A ty podmínky jsou pravdivostní hodnota soudu, že je nutná a že je dvojčlená. Za těchto podmínek ten přechod můžeme udělat s dobrým svědomím. Jinak jsou tam prostory pro námitky. Jo? Takže pro tenhle ten základní vůbec, že jo, to základní řešení problému pravdy, to bylo důležitý toho Aristotela, opravit ty budoucí soudy. Ale pak to tam figuruje ještě v jednom speciálně, a to bych se na to musel podívat trošku. Jo?